Ve Svitavském muzeu právě nyní probíhá výstava Jiřího Koláře, označovaného za jednoho z nejvýznamnějších českých výtvarníků druhé poloviny 20. století. Na vernisáži výstavy o umělci hovořil Jiří Machalický, kurátor muzea Kampa, který také osobně dohlížel na instalaci děl ve Svitavách. Ta sbírka je cenná hlavně tím, že obsahuje koláže a objekty z těch nejranějších období, to znamená ze 40., 50. a pak 60. let a pokračuje ještě trochu dál do těch 70., ale v podstatě základem té sbírky jsou díla, která vytvářel Kolář v době, kdy objevoval své metody, kdy prostě postupně přicházel na všechny ty své techniky, kterými se pak proslavil nejen teda u nás, ale i v celém světě. Sbírka v muzeu Kampa obsahuje přibližně 250 kolářových děl, především z let 50. až 70., kdy se utvářel umělcův vyhraněný názor. Ve Svitavách můžeme vidět průřez jednotlivými obdobími kolářovy tvorby. Od doby, kdy teprve začal opouštět psanou poezii, až k letům, kdy už sám vymýšlel vlastní druhy koláží. Například takzvané chiasmáže nebo muchláže. Ty nejranější pokusy jsou právě ve sbírce Jana a Miry Mládkových. Ty reportáže a konfrontáže vznikaly strašně dlouhou dobu od 40. až do konce 50. let a sice Jiří Kolář sbíral různé výstřižky z časopisů, fotografie a potom po určité době, když došel k tomu, že třeba některé z těch fotografií měly společný nebo příbuzný význam, tak je dával postupně dohromady a vlastně těmi fotografiemi nahrazoval tu psanou poezii, takže přebíral určité deníkové principy, které používal předtím k psané poezii. A tím způsobem postupně přešel k té poezii vizuální. Třeba roláž, to je jedna ze základních metod, ta zase vznikala tak, že propojil různé významy a různé časy tím způsobem, že rozřezal na proužky nebo taky třeba na čtverečky různé reprodukce, například starých mistrů a potom zase třeba novějších umělců a propojil je tím, že různě střídal ty proužky, takže vznikla úplně nová kompozice. Vy jste mistra Koláře znala osobně, jaký to byl člověk? Úžasný, tenkrát, když jsem viděla poprvé, jak mi bylo 20 let v Paříži, kdy s bratrem Pavlem Smetanou jsme ho navštívili v ateliéru. Byl strašně vstřícný, prostě já jsem měla pocit, jak když jdeme k nějakému kamarádovi, který nás zná strašně dlouho, ale vlastně to tak vůbec nebylo, protože já jsem ho osobně viděla tenkrát poprvé v životě. Vy jste se potom s tím jeho dílem asi určitě seznámila. Co vás na něm zaujalo? No do té doby jsem znala pouze ty klasické techniky, teda malířské, takže mě zaujalo, že se dá dělat jako z vystřihovánek, mačkání papíru a tak dále. Velmi zajímavé věci. Jiří Kolář se narodil roku 1914 v Protivíně. Počátkem 80. let se odstěhoval do Berlína, poté do Paříže, kde se mu usilovnou prací podařilo dosáhnout mezinárodního uznání. Patřil k předním představitelům vizuální poezie a byl členem české skupiny 42. Vystavoval na významných místech, jako je Guggenheimovo muzeum v New Yorku, Národní galerie v Římě či Národní galerie v Praze. Reprezentoval nás také na slavném bienále v Benátkách. A já myslím, že to jeho čas teprve přijde. Víte, že ještě nepochopili lidi. Taky těch výstav nebylo dost, bohužel. My jsme o tom mluvili teď s tou Jagodou Bujič, že musíme něco pro ní udělat, aby se to stalo to dílo slavnější. Že jo? Víte, ta celá generace je trochu zapomenutá. Teď máte ty mladý, nový, že jo? A ty nový, to jsou všechno je nový. Noví kolekcionáři, noví kritici. Ty kritici nerozumí ničemu a ty kolekcionáři ještě horší. Ty dělají to, co jim ty kritici řeknou. Všechno je nový. Takže teď pro umělce není dobrá doba, podle mého názoru, víte. Takže dneska, když za mnou chodí ty mladí, tak já říkám,
když nejste jako Gauguin, který všechno bude obětovat, všechno, tak toho nechte. Kdybych jako měla ještě jednu budovu, tak bych dělala ty mladý. Ale my se soustředíme jenom na periodu, když Rusové obsadili střední Evropu. Proto jsme se stali slavní. Jo? My jsme dneska jediný na Google, o nás bylo napsáno, to se jmenuje Geo, minulý rok, nejdelší vůbec článek v celém tom. A my jsme byli vybraný jedno ze 17 nejkrásnějších muzeů v Evropě. Já myslím, že nejsme, ani nejdůležitější, ale to, že jsme tak specializovaní, když vejdete a vidíte ten obraz Pištěka, jo, ty tři figury zahalený, převázaný z roku 75, a najednou jdete a vidíte, co oni milovali, co nenáviděli. Jo, to muzeum skutečně tu dobu, já myslím, se nám podařilo ukázat. Proto jsme slavní. Jak se vám líbí ta dnešní instalace, ta současná tady ze Svitava? No já jsem překvapená. Já jsem taky překvapená, co všechno mě patřilo. Já už jsem to zapomněla. No, já jsem ráda, že to jako máme, že jo. Platí vážně ta nabídka, že byste... Jo, cokoliv vám půjčím. Cokoliv vám půjčím, ano. Výstava děl zapůjčených ze sbírky Jana a Medy Mládkových potrvá v Městském muzeu a galerii ve Svitavách do 4. září.